Byl jednou jeden les. Slavkovský les. Les magický, čistý a nedotčený natolik, že jej lidé dodnes chrání jako součást evropského systému Natura 2000. Les je plný fascinujících obyvatel, endemických rostlin i vzácných živočichů. V hlubinách země se tu rodí na 160 minerálních pramenů. Na jeden z nich je les obzvlášť pyšný. Je totiž raritou v celé Evropě. Unikátnost mu propůjčuje kámen. Serpentin, neboli hadí kámen či hadec, garantuje nositeli odedávna ochranu před jedovatými tvory. A zdejší vodě dodává už od prvohor vysoký obsah hořčíku, pro který je tak ceněná. Minerální prvek získává voda v hloubce až 100 metrů z hadcového podloží. Hořčík se z horniny uvolňuje s pomocí prastarého oxidu uhličitého. Plyn stoupající k povrchu z obrovských hlubin pamatuje neklidné sopky Třetihor. Lidé poklad z hlubin lesa pojmenovali právě po hořčíku. Magnézia. A pijí ji každý den. Přestože je bohatá na cenný hořčík, má totiž voda ze slavkovského lesa jen málo sodíku a střední mineralizaci. A proto je skutečným darem. Darem, ve kterém je koncentrovaná síla přírody.